Super. To je ono. Dělej, dělej, super, super, pecka. Přidáš bekendík. Paráda. Cvak. Nečadal? Kryl, kryl, kryl. Nedošel. Tak. Super, pecka. Paráda, to nejtěžší máš za sebou. Co to je? Křížem tam ten krystal, pravou rukou. Nadupej si nohy pod sebe přímo. Pojď. A nebo tam jdi levou a poskočíš do toho bočáku. Super, pojď. Jo, jo, super. Pojď, jenom na 11. hodině bočáček. Je dobrý. Mega, a pojedeš. Poslední krok. Pojď. Super, madlo, dělej. Jo. Pecka. Jo. Pecka. A v klidu si to pohlídej. Jde? Na pravou ruku čárkle madlo. Aha, madlo mám. Půl metra nahoru je čárkle madlo. Vidím. Chceš spočnout. V něm spočneš. To je nejlepší. Už o cedu. Klidu, vole. Pojď, vyhodíš nohu asi v no-handu. Jo, paráda. Mega dobrý, pecka. Paráda, paráda. Krásno.